Přeji vám krásnou sobotu a dovolím si dnes bez dlouhých úvodů s vámi hned číst biblický příběh, o kterém bych potom chtěl přemýšlet. Je pro dnešek zaznamenaný v Lukášově Evangeliu ve 12. kapitole, že Lukáš 12 a tam od 13. verše. Někdo ze zástupu Ježíše požádal mistře, domluv mému bratru, ať se se mnou rozdělí o dědictví. A Ježíš mu odpověděl, člověče, kdo mě ustanovil nad vámi soudcem nebo rozhočím? A řekl jim, mějte se na pozoru před každou chamtivostí, neboť i když člověk má nadbytek, není jeho život zajištěn tím, co má. A pak jim pověděl toto podobenství. Jednomu bohatému člověku se na polích hojně urodilo. Uvažoval o tom a říkal si, co budu dělat, když nemám kam složit svou úrodu. Pak si řekl, tohle udělám. Zbořím stodoly, postavím větší a tam zromáždím všechno své obilí i ostatní zásoby a řeknu si, teď máš velké zásoby na mnoho let. Klidně si žij, je, spí, buď veselé mysli. Ale Bůh mu řekl, blázne, ještě této noci si vyžádají tvou duši a čí bude to, co jsi nazhromáždil. A tak je to s tím, kdo si hromadí poklady a není bohatý před Bohem. Bratr Polášek už zmínil v oznámení, že odpoledne budeme mít takové pracovní setkání s těmi, kteří kážou, kteří by se chtěli možná zlepšit ve své schopnosti srozumitelně kázat. A jedno z takových pravidel kázání je, které se učí ti, kteří hned začínají, že téma by se mělo vždycky vybrat tak, aby odpovídalo potřebám posluchačů. Že by to, o čem se čte, mělo korespondovat s tím, co prožívají oni. A tak tuším, že možná někteří by mi mohli hned na začátku vyčíst, že jsem porušil tuhle zásadu, protože celý ten příběh byl o člověku, který byl tak bohatý, že už nevěděl, kam ten majetek dávat. Vzpomínáte na to? Urodilo se mi, no, všechny stodoly mám plné a teď se mi urodilo tolik, že já už to nemám ani kam uskladnit. Věřím, že to jsou problémy, které všichni řešíme v každodenním životě. Že už nevíme, co s tím majetkem. Tak on řeší, do skladu se mi to nevejde, abych ty staré sklady prvál koupil nové. Vybrala jsem dobře příběh pro dnešní den nebo se trošku míjím našimi potřebami a tím, co v životě prožíváme. Mám pocit, že většina z nás, kdybychom se asi měli sami někam zařadit, bychom se zařadili v té naší české společnosti, možná někam do té střední třídy, plus, minus, možná s určitými výkyvy, někteří možná trošku níže, někteří možná trošičku výše, ale že bychom tu měli ty, kteří s těmi miliony svými si už nevědí rady a neví moc, co s nimi. I když tu nejsme úplně všichni na stejné úrovni, ale asi tak nikdo nevýčnívá ani z toho našeho společenství. A tak je ten příběh vůbec pro nás dnes aktuální? A já se domnívám, že ano. Protože první, co jsem si u něho musel uvědomit, bylo, komu ho vlastně vyprávěl Ježíš. A když se podíváte do toho příběhu a trošku do kontextu, tak Ježíš toto podobenství, které bylo o bohatství a bohatých, nevyprávěl bohatým. Uvědom těch bohatých v jeho době ani nebylo tolik. A ne vždy se s Ježíšem setkávali. Ze souvislosti se zdá, že Ježíš to vypráví onomu v vozovkách průměrnému zástupu. Těm, kteří za ním chodili, kteří ho poslouchali, Kdy mnozí z nich neměli peněz na zbyt, kdy mnozí z nich spíše přemýšleli, z čeho příští měsíc zaplatí účty, které mají. A proto mě trošku překvapilo, že právě jim Ježíš vypráví zrovna tenhle příběh. Jako bych chtěl říct, možná právě pro vás je důležitý. Možná se může dotknout něčeho, co prožíváte vy i když se necítíte jako ten boháč, který už neví, kam by ten majetek uložil. Kolik ho má. Je to příběh o člověku, který má podobnou touhu, věřím, jako každý z nás. Všimněte se si, když Ježíš vypráví celé to podobenství, tak ten člověk si skládá svůj majetek, snaží si ho zajistit a říká, až budu mít své zásoby, Budu klidně žít, jíst, pít a budu veselý. To je jeho životní sen. Chci vás zeptat: Přáli byste si v životě také žít v klidu, být spokojení, zajištění a radostní? Divil bych se, kdyby někdo řekl, že ne. A tak máme možná v tomto případě stejnou touhu jako onen muž v tom příběhu. A Ježíš to podobenství vypráví proto, aby ukázal, že někdy možná ten svůj důležitý životní plán, tu svou legitimní touhu být šťastný, spokojení, klidní a radostný, snažíme se naplnit způsobem, který nás nakonec šťastnými a radostnými neudělá. Možná se právě proto z toho příběhu můžeme naučit na příkladu toho muže, kudy cesta nevede, a z toho vyplyne možná, kudy cesta k tomu radostnému a spokojenému životu vést může. Pojďme se tady podívat na ten příběh trošku blížej, pokud by mohl odpovídat tedy i na ty naše otázky. Možná bych si dovolil na začátku to vzít negativně, protože ten příběh ukazuje, kudy cesta nevede, a říká některé věci, mm -mm, takhle tedy ne. Ale já bych začal nejprve tím, co v tomto příběhu Ježíš nekritizuje. Možná to bude i trošku překvapivé. Když si poctivě promyslíte ten příběh o onom muži, nikde tam nenajdete ani zmínku o tom, že by Ježíš kritizoval to, že je bohatý. Všimli jste si toho? Tam nikde není ani jediná zmínka, běda ti, ty jsi bohatý. Ježíš nemá v tomhle příběhu žádné výhrady k tomu. Nechce říct, být bohatý je špatně. Ten příběh vůbec nekritizuje bohatství. On pouze oznamuje, že tenhle muž, který řešil tu důležitou otázku, jak i do budoucna být v životě šťastný a spokojený, byl bohatý. To je konstatování. Ale není mu to tam vyčítáno. Ježíš na začátku poukáže na to, co ho na tom všem trápí nejvíce. No to začalo tou diskuzí s těma dvěma bratry, kteří se nemohli domluvit na dědictví. Pravděpodobně to nebyli lidé extrémně bohatí. Možná právě měli trošku hloub do kapsy a tak je trápilo, že nemají tolik, kolik by potřebovali. Ale Ježíš tu klíčovou myšlenku uvede v 15. verši. Řekl jim, mějte se na pozoru před každou chamtivostí. Jenže to slovo nám hned zní docela tvrdě, jo, chamtivost. Co si představíte, když slyšíte slovo chamtivost? Hrabivost to zní podobně. Je hezké, když to Lukáš zapisoval, použil tam v tom původním řeckém textu pěkné slovo, pleonexia, které je odvozené od slova mít více. To je docela zajímavá myšlenka. On řekne... Jednes z problémů toho člověka byl ta touha chtít stále víc. Možná jinými slovy, dnes nemůžu být šťastný, protože bych potřeboval ještě něco. Něco mi schází a já potřebuju mít víc a víc. A na to již upozorní hned na začátku, že častokrát neštěstí člověka je, když má trvalý pocit, že to, co má, je stále ještě málo. Asi se zhodneme na tom, to je jistě velké pokušení pro člověka bohatého a úspěšného. Možná bychom řekli, že někdo už má, už je dobře zajištěný, ale pořád ještě chce víc. Fajn. A teď, abychom byli čestní, a pro člověka chudého to není pokušení? Já mám pocit, že pro člověka chudého to může být ještě větší pokušení. Přátelé, uznejte, že já nemůžu být v životě šťastný, protože mi schází. Jo, kdybych vydělával jako ten ostatní, nebo ti ostatní, jako ten, kdybych měl to, to a to, pak bych v životě byl šťastný. Ale uznej i pane Boží, že já dnes šťastný být nemůžu, protože nemám dost. Protože mi stále ještě něco v životě schází. A to mě oslovilo, protože Ježíš mu nevyčítá bohatství. Ale řekne, člověk bude v životě nešťastný, pokud jeho postoj k životu bude, stále nemám tolik, kolik bych si představoval pro svůj šťastný život. A to nemusí být peníze, to může být situace, to může být práce, to může být rodina, to můžou být vztahy. Už se to někdy prožívali na vlastní kůži. Takové to, takový ten dlouhodobý smutek a neštěstí s tím, že šťastný budu až. Představa, až si splním tento sen, potom budu šťastný. Až budu v takové situaci, až budu mít to či ono, až budu mít třeba i tolik peněz, potom budu šťastný. Šťastný budu až. Říká se, že tak to někdy funguje v tom životě, že se stále na něco těšíme, malé děti, ti nejmenší možná. Skvělé to bude, až budu jako ti moji sourozenci chodit do školky nebo do školy. Jo, tak se těšíme, jo, až na tom budu, jak ostatní. Jo. Vzpomínáte si, jaké to bylo? Až jste chodili do školy, dosáhli jste vrcholu svého štěstí? Šťastný budu, až tu školu dodělám. A tak čekáme, čekáme, až ji dodělám. Šťastný budu, až se dostanu na tu svou vysněnou zatím střední. Jo, která by mě bavila. Dostanu se tam, šťastný budu, až odmaturuju. Šťastný budu, až se dostanu na tu vysokou. Když na ní jsme, už abych měl odevzdanou diplomku, jo, šťastný budu, až. Šťastný budu, až si vezmu tu nebo toho, kterého jsme si vysnili. Šťastný budu, až seženu tu práci, to místo mé vysněné. Uplynou léta. Šťastný budu, až To bude konečně důchod. A potom šťastný jsem byl tenkrát, když jsem chodil do školy. Že to tak někdy je. Jak to bylo skvělé, když. A ta první Ježíšová myšlenka v tom příběhu, ukazuje, kudy často cesta ke štěstí nevede. Taková ta touha, dnes ještě nemůžu být spokojený. Šťastný budu až. Je zajímavé, že Ježíš tam neodsuzuje ani to, že on říká, že chce radovat. Vy tam znáte tu slavnou větu, kdy on si říká, tak, chlapče, teď si klidně žij, jes a pí a buď veselé mysli. Jak se vám jako křesťanům líbí tahle životní filozofie? Nedávno jsem četl jeden komentář k Lukášovu evangeliu a ten říkal, no, vidíte ho, požitkáře, a neváka, tady ho musí Bůh náležitě skritizovat, to je přesně ta jeho životní filozofie, jako ti dávní epikurejci. Jezme, píme, užívejme dne, zítra umřeme. Je to takový požitkář, tenhle náš muž v podobenství? Ani náhodou. Protože co je v pozadí toho, jezme, píme, zítra umřeme? neřešme budoucnost, hlavně ať se dneska máme dobře po nás potopa. Je to přístup toho muže v tom podobenství? Vůbec ne. Ona naopak velmi myslí na budoucnost. Jak jí zajistím tu budoucnost? To, že se chce radovat v životě a mít se dobře mu také, Ježíš nevyčítá tady. Řekne, to je v pořádku. Mimochodem, pokud byste si vzpomněli, to silně připomíná mnohé starozákonní texty. V knize Kazatel je dokonce napsáno, a tak jsem oslavovala radost, neboť pro člověka není nic lepšího pod sluncem, než aby jedl, aby pil, aby se radoval a měl se dobře. Přijďte si. To je velký boží dar. Takže to, že ten člověk chtěl se dobře najít, napít a radovat se, bylo v pořádku? Bylo. Tak v čem byl tedy jeho problém? Kde byla ta slepá ulička? Už jsme si řekli první slepou uličku šťastný budu až. Ale je tam ještě druhý problém, který má a který Ježíš v tom svém vyprávění vyloženě zdůraznuje. Pojďte si je ještě jednou poslechnout. Já si tom pokusím dát ty důrazy na místo, kde to i ten řecký text opravdu výloženě zdůrazní a vypíchne. Takže od 16. verše v půlce. Jednému bohatému člověku se na polích hojně urodilo. Uvažoval o tom a říkal si, co budu dělat, když nemám kam složit svou úrodu? A pak sobě řekl: Udělám tohle, zbořím stodoly, postavím větší a tam zromáždím všechno své obilí. I ostatní zásoby. A pak řeknu sám sobě: Teď máš velké zásoby na mnoho let klidně žij, je, spí a buď veselé mysli. Všimli jste si, jaký je tam nejčastější důraz? Já. Moje. Ten původní text to dokonce zdůrazňuje ta zájmena tam. Jakoby všechno to, co řeší, když chce být v životě šťastný, je já. Některé moderní překlady už přiklady ještě doslovněji. Tam je taková kouzelná slovní říčka, to, jak on si povídá. On řekne, urodilo se mě hodně. Kam já dám tu svou úrodu? Mám svůj majetek. A tam je napsaný pak. A tak řekl sám sobě. Vidíte to? Samomluva. Povídá si sám ze se sebou. A ten řecký tak krásně řekne, víte, jak on se oslovuje. A on si říká, doslova tam napsáno. A řeknu své duši milá duše moje, poslouchej, on si povídá takhle sám ze sebou, podařilo se ti to, chlapče, si šikovný, všimláte si to zaměření v životě? On si ji povídá sám ze sebou, protože s nikým jiným si tak dobře nepopovídá, nikdo mu tak chytře neodpoví. V ničí společnosti se nebude cítit tak dobře jako ve své. To je konečně společnost na úrovni inteligentní, která mi rozumí, Tady Ježíš ukazuje to neštěstí. Když chce člověk být v životě šťastný a spokojený, druhá slepá ulička, zaměřit svou pozornost především na sebe. Já jsem ten nejdůležitější, o koho tady jde. Já nejsem šťastný. Si. To je problém celého světa. Největší problém tohoto světa je, že já nejsem dostatečně šťastný. Bože, máš na srdce vesmír, ale v prvé řadě bys měl řešit, že já mám problém. Myslím si, že to je něco, s čím asi bojujeme do jisté míry všichni. Každý v jiné podobě. Ale to důležité je, jak se cítím já. Může to být samozřejmě, pokud je o majetek. Já nemám tolik jako ostatní. Jo. Už neřeknu to, že jsou tu jiní, kteří nemají ani tolik, co já to by trošku nám rozhodilo ten koncept, takže to ponechme stranou, tu myšlenku, ale důležité je, že já nemám to, co mají ostatní. Nemusí to být peníze. Já nemám tolik přátel. Mně nikdo nerozumí. Všem, vidíte, kde ten důraz? Není. Mně nikdo nerozumí. Důraz je mně nikdo nerozumí. Možná to můžeme ale posunout taky do oblasti vztahu k Pánu Bohu. Všimněte si, jak může znít odlišně krásná věta: Pán Bůh mě zachránil, anebo: Pán Bůh mě zachránil. A tak jsem poznal Pána Boha a činil jsem pokání, ať navážu na sobotní školu s mládežníky, anebo. Přátelé, chtěl bych vám vyprávět o tom, jak jsem já činil pokání. Hm. To je dobrá kombinace. Že? Já jsem činil pokání. To zní skoro podobně. Všimli jste si, jak jsem skromný? Protože to nejdůležitější je přece, co se děje se mnou. A to je neštěstí, na které chce Ježíš poukázat. On řekne: Já si přeji, abyste byli spokojení, šťastní, radostní. Ale ku podivu cesta nevede tudy, že se zaměřím na to, abych já. To je druhá slepá ulička. A tady si nemůžu nestunout na příběh, který jsem vyprávěl už minulou sobotu ve sboru na Lesne, který mě oslovil, protože se domnívám, že možná to je to, co dnes lidi trápí obecně na křesťanství. Proč naše společnost se nedívá na nás jako křesťany příliš přívětivě? Protože možná často jsou to spojené s tím, že křesťané řeší a co my? Jak já můžu být svatější, lepší já, já. Často jenom já. A církevní dějiny ukazují, kdykoliv někdo zavrhnul tuhle slepou uličku a pochopil, kam ho pán Bůh zve, měl to obrovský ohlas pro celé křesťanství evangelium i v okolí. Pro mě jednou z velice inspirativních postav z dějin je muž, který ve čtvrtém století byl mým před známým kolegou, významným eh, na území dnešního Turecka ve městě Mira bylo velké křesťanské společenství, poměrně dlouholeté s dobrou tradicí a tehdy v čele toho křesťanského sboru žil muž kazatel, biskup Nikolajos, který byl poměrně významnou postavou, který velice silně inspiroval ostatní právě k tomu, aby našli tu nejlepší cestu ke štěstí, ne tyhle slepé uličky. A my dneska z dějin o něm víme, že to byl člověk, který byl z poměrně zámožné rodiny. Dobře se jim dařilo a dlouhou dobu neměl potřebu řešit své existenční problémy. A když se rozhodl pro dráhu duchovního, když cítil, že jeho posláním je něco jiného, ukázat lidem, že štěstí ještě někde jinde, on to ukazoval i velmi prakticky. A to dědictví, kterému zůstalo po rodičích, se rozhodl investovat ve prospěch potřebných. A vlastně on nejenom kázal o tom teoretickém křesťanství, ale byl známý tím, že to, co kázal, lidé na něm viděli. Že jeho prvořada starost nebyla, co můžu já získat. Nejenom finančně, ale v přátelství a z čehokoliv. Ale jak tu můžu být pro druhé. A vlastně většinu toho dědictví on nakonec nainvestoval kolem sebe do lidí potřebných. Jeden z, kolem něho se pak nabalila i spousta legend, ale byl pověstný tím, že byl velmi vnímavý na to, kde v okolí lidé prožívali něco těžkého. A dokázal vnímat, aha, tam je problém, tam je možnost pomoci. A často to dělal naprosto anonymně, aby se ani nevědělo. Protože dá se mluvit, pomáháme potřebným, anebo se dá položit důraz. Všimli jste si, že já pomáhám potřebným. Zase bychom byli tam, kde jsme nechtěli. A tak je známý příběh rodiny, která měla tři dospívající dcery, které ale nebo jejich budoucnost byla docela ohrožená tím, protože v tehdejší kultuře bylo nutné, aby se mohli vdát a být zajištěné, složit určité věno a to, ta rodina na to neměla. A biskup Nikolajo si to uvědomoval a rozhodl se tehdy zase část těch svých prostředků nainvestovat do nich. Ale věděl, že ten otec, hlava rodiny, je velmi hrdý člověk a cítil by se do jisté míry ponížený, kdyby někdo přišel a vyskládal by mu tam peníze. Že by to asi nepřijal. A tak dokonce našel způsob, jak poměrně nenápadně k ním dostat ty peníze, aby netušili. Dneska bychom řekli, najednou je měli na účtě, nikdo nevěděl, kde se tam vzali. A on to nikdy nevzpomněl. Až později se zjistilo, až v jeho stáří, možná po smrti, že ty peníze pocházely od něj. A vlastně on tak učil i ostatní. Říká se, že tehdy od nich z přístavu vyjížděla velká loď nákladní, která vezla do Konstantin Konstantinopole. Obrovský náklad obilí pro císaře. Jenže byl rok velké neúrody a ti lidé v tom městě, kteří tam museli odvést tu svou dávku toho, co se jim urodilo, to tam všechno přinesli a jim téměř nic nezůstalo. Byl to právě tehdy biskup Nikolajos, který je přesvědčil, ty námořníky, že je důležité v životě řešit, a co ti kolem mě jak ti budou žít. A přesvědčili, aby část toho obilí nenaložili. Oni říkali, ale bude zlé, my přijedeme do cíle, až se to rozvíjí císařští úředníci, my s toho budeme mít obrovský průšvih. On říkal, ne, Bůh povede věci, pokud dáte na první místo potřeby těch, kteří jsou kolem vás, Bůh se postará. A i když je to tradice, nepovažuji za nedůvěryhodnou, která říká, že když na to přistoupili, tak to městečko bylo zachráněné, ti lidé mohli zvládnout zimu s těmi zásobami, a podle té tradice, když ta loď doplula do cíle, do přístavu, otevřeli tak byla plná. Možná jen legenda, ale naznačuje něco hodně důležitého. Mimochodem, tento biskup se stal potom ve východní církvi druhou i nejvýznamnějším světcem. A vy ho znáte pod tím počištělým jménem, protože zrovna minulou sobotu bylo výročí jeho smrti. Mikuláš, Všimněte si, kam se posunula naše společnost, ale od jeho příběhu. Co je dneska, já to vidím i u našich dětí, třeba už v mateřské školce. Když potkají malé děti po Mikuláši, jak zní otázka, co Mikuláš přinesl komu? Tobě. Na co se děti těší, jak jsou vedení? Mikuláš, to je příležitost, jak já můžu něco získat. Úplně mimo. Co byl původní příběh biskupa Nikolaje? Je tu kolem mě někdo, komu bych já mohl dát, komu bych mohl pomoci? A to je ona druhá slepá ulička toho našeho muže v příběhu, který si povídá sám ze se sebou. Vždyť kdo je v životě důležitější než já? Ale je tam ještě jedna myšlenka. Všimněte si, on plánuje budoucnost. Ale v tom jeho plánování něco důležitého chybí. On říká, co budu dělat, musím s tou úrodou něco udělat. Já udělám tohle, udělám tohle, na plánu už mi si má výborný plán v životě. Udělám toto, udělám toto, udělám toto a když já udělám v životě ty správné kroky, splním své povinnosti, vystuduju správnou školu, udělám správné kroky ve své práci, potom má budoucnost je zajištěna. Ale v tom příběhu mi někdo pořád schází. Kdo tam do téhle chvíle není vůbec zmíněný? Víte, kdo to je? Bůh. A to je ta třetí slepá ulička. Má velké plány, ale jsou to jeho plány a vůbec do nich nezapojuje pána Boha. Mimochodem, pán Bůh se objeví teprve potom. Je tam řečeno, a Bůh mu řekl, blázne. Mimochodem, ve všech, ze všech evangelií, ze všech podobenství, která máme zaznamenána v evangelích, je to jediné podobenství, kde vystupuje pán Bůh. Zkuste proskoumat. V v podobenstvích nevystupuje. Kde pán Bůh vystupuje a mluví. Jo, je to jediné podobenství nového zákona, kde se pán Bůh takto objevuje. A řekne mu blázne, což No, všichni cítíme, že to není příliš sympatické oslovení říct o někomu, že je blázen, ale když to četli židé té doby, oni ho, toho oslovení znali z Bible. Možná si někteří z vás znalců vzpomenete na starý zákon, na čtrnáctý žalm, v jakými slovy začíná. Jenom blázen si ve svém srdci říká, Bůh není, toho nezahrnuju vůbec do svých plánů, do svého života. To není urážka intelektu toho člověka, když mu řekne blázne. Řekne, jak pošetilé je představovat si, že to, čeho chci dosáhnout, stojí v prvé řadě na tom, co já udělám. A já vlastně Boha k tomu nepotřebuji. Možná, když jsme na konci roku a možná budeme plánovat teď ten nový rok, jak bude fungovat, je to to třetí pozvání. Nakolik jsem ochotný, nebo chtěl bych do svých plánů pro svůj úspěch zapojit Pána Boha? On mu řekne: Ty si můžeš všechno skvěle naplánovat. A mimochodem, podle Bible, plánovat budoucnost je moudrá věc, kterou by měli dělat i křesťané, aby to se nevyznělo nějak špatně, to jsem nechtěl říct. Na jiném místě v Lukášově evangeliu Ježíš připomene, řekne, Jenom blázen udělá velký plán na stavbu, ale předem si nesestaví rozpočet, jestli na to má nebo nemá, postaví polovinu a pak zjistí, že navíc nemá. Řekne, to je také bláznivé. Řekne, je moudré věci plánovat. Ale on mu řekne, blázen je ten, který nezahrne pána Boha. Protože všichni víme, můžeme sebe lépe naplánovat věci, ale jsou okolnosti, které nemůžeme ovlivnit. Přijde změna. Možná ve firmě můj společník mě podrazí, možná přijde nemoc do mého života. A najednou všechny plány jsou někde úplně jinde. A jsem říct, že Ježíš vypráví ten příběh, protože chce, aby jeho posluchači byli šťastní a měli krásnou budoucnost. A řekne, ten problém toho muže je, že on se radoval ze všech těch velkých darů, které v životě měl a doufal, že ty mu zajistí budoucnost. Ale nějak do té své radosti nezahrnul přátelství s tím dárcem. A právě proto mu řekne, Blázne, ještě té noci si vyžádají tvou duši. Je znamená, takové to neosobní. Pán Bůh neříká, já ti potrestám. On řekne takové, no, jednoho dne si pro tebe přijdou. To zní trošku jako, jo, jako agenti. Jednoho dne si pro tebe přijdou a bude všechno jinak. Vzpomínáte, čím začínalo celé to vyprávění, že se bratři hádali o dědictví. A čím končí živopodobenství? Jednoho dne si pro tebe přijdou a kdo zdědí po tobě to, co všechno nazromáždil. Jinými slovy, tudy cesta nevede. A tak... Má ten příběh říct, co nám? I když možná neřešíme ten problém, kam ty miliony uložit, když už na to není místo? Musím přiznat, že já se v tom příběhu poznávám. Protože řeší příběh člověka, který má velmi správný plán. Chtěl bych v životě klidně žít, vždy mít co jíst a pít a být veselé mysli. Věřím, že to je plán i boží pro každého z nás, aby takhle náš život mohl vypadat. Ale poznal jsem se, že často i já jdu slepýma uličkama. Jsou chvíle, kdy mám pocit, že šťastný budu až. Jsou chvíle, kdy všechno, co řeším, je já mám problém a je třeba řešit sebe. A jsem to i já, kdo někdy do svých plánů nezahrnuje Pána Boha. A mám pocit, že přece jsem dost chytrý a schopný, abych si některé věci dokázal zajistit. Až jí řekne: To bych vám nepřál. Nakonec totiž nebudete v životě takhle šťastní. A možná nabízí právě ty tři obrácené věci. Radovat se už dnes z toho, co od Pána Boha máme. Dokázat vidět ostatní. A svůj život nasměřovat tak, že chci tu být proto, aby ostatní měli požehnání. Protože mimochodem, požehnání pro mě je často až vedlejší produkt služby druhým. A za třetí, zapojit pána Boha, aby on byl tím hlavním prvkem mých plánů do budoucnosti. Už před lety slavný ruský spisovatel Nikolajvič Tolstoj napsal nádhernou povídku která byla v podstatě převyprávěním tohoto Ježíšova příběhu. Byl to příběh chudšího sedláčka, který měl nějaké to své území, ten svůj pozemek, kde se snažil pracovat, ale byla to každodenní dřina od rána do večera, postarat se o ta zvířata, o to pole. Kdo jste někdy měli statek nebo něco tak hospodářství, víte, jak je to náročná práce. A on te povídce vypráví, jak tam přijede na návštěvu sestra jeho ženy, která přijela z města. A tak jednou večer si tam povídají společně ty dvě sestry, ale ten svědlák už má po práci něco si dodělává a poslouchá je. A ty sestry se baví a ta sestra, nebo ta švagrová z města popisuje ten život ve městě. A ta její sestra jí řekne, víš, my ti vůbec nezávidíme ten bohatý život tam ve městě. Vždyť ono je to vlastně daleko náročnější. A kolik je tam pokušení? Vy, když žijete ve městě, v bohatství, kolik pokušení na vás číhá všude? To my, kteří tady žijeme v té chudobě, v prostotě, musíme pracovat od tmy do tmy. My jsme i tomu Bohu daleko blíž. To nám takhle pomáhá. Já si myslím, že to je řešení problému. Já, kdybych měl vždycky jenom dostatek půdy a práce, to by mě nikdy neskazilo, to by si ďábel na mě nikdy nepřišel. A to se vypráví, jak za kamny nikým nepozorován sedí ďábel a jenom se směje a říká, chlapče, chlapče, jak si naivní. No uvidíme. Tomu chudému. A teď já ten příběh ho trošku delší zkrátím. Jak se mu počase on opravdu pracuje, daří se mu trošku ty pozemky rozšířovat. Ale samozřejmě přibývá tím i práce. Ale pracuje, pracuje, až nakonec se nemůže ani dohodnout tam s těmi okolními. A doslechne si, že kdyby se posunul více na východ, že jsou tam ty krásné plochy, rozlehlá území, která jsou neobydlená, kdyby se dalo úžasně hospodařit, nebo je toho tam mnoho, těch prostředků a možností k životu. A tak se setká s kočovnými Baštírky, kterým tehdy tam patřilo obrovské množství pozemků oni je nevyužívali a rozhodne se s nimi jednat. Sežene si překladatele, protože on mluví jenom rusky, oni mluví tím svým jazykem, ti baškěrkové, oni se setkají i s tím tlumočníkem a on s nimi vyjednává, že mají obrovské množství nádherné úrodné půdy, že by rád od nich odkoupil tu půdu, přeprodal to, co měl, a tam by mohl začít znovu. A tam by se mu dařilo a žil by v té čistotě daleko od skaženosti města a chamtivosti a sobectví tam by žil. A ten náčelník ho poslouchá a říká, dobře, myslím, že té půdy máme dost, prodáme ti. Jo, můžeš si vybrat, kolik by spotřeboval, máme toho dost, takže když si vybereš téměř jakýkoliv pozemek, jsme ochotní ti ho prodat. A říká, výborně, jaká je cena? A on mu říká, tisíc rublů za den. Trošku znejistí, říká, za den? takových jednotkách se většinou pozemky neprodávají. Ho to zajímá v nějakých těch rozměrech, tam myslím, versty měli nebo něco takového ruské. Říká, jak tisíc rublů za den? A oni mu říkají, to je poměrně jednoduché. Můžeme tam vyrazit hned zítra, najdeme výchozí bod. Ty si vezmeš velké kladivo, kolíky a budeš obcházet území, které si vybral. A budeš postupně těmi kolíky ho značit a kolik si vykolíkuješ za jeden den, tolik bude tvého. Za jeden den, kolik stíneš obejít, tisíc rublů. To je, to je fantastická nabídka. Říká, opravdu, kolik obejdu, bez ohledu na to, jak velké to území bude? Oni ano, jenom ta podmínka je, že se musíš vrátit do toho výchozího bodu, aby to bylo uzavřené. A on se už nemůže dočkat, druhý den i se svým sluhou tam vyrazí, má všechno připravené, na začátku to nastartují, ten náčelník tam položí tu kožišinovou čepici jako výchozí bod a řekne, můžeš vyrazit, kterýmkoliv směrem, vyber si to, co ti bude nejlépe vyhovovat. A to stojí tam nádherně popisuje, jak on jde s tím velkým nadšením. A říká, tady můžu žít daleko od hříchu města a všeho. Tady můžu pracovat, všechno dělat. A teď kolíkuje a jde a víš, že má od, tedy od východu do západu slunce, to je ten den, nepočítal se tam do toho noc. A jde a kolíkuje a je spokojený. A teďka dojde na to místo a blíží se poledne, a říkám, tak ještě tady to obejdu. A tak nějak mu dojde v to poledne, tedy že už, by mohl, už je poledne, to je tak polovina. Takže teďka by to měl si správně napočítat, aby mu to hezky vyšlo, aby měl ten správný tvar. A už dělá všechny ty své velké plány. Tady budou pole, tady se to dá pást. Tuhle část pronajmu těm chudším rolníčkům v okolí. Budu s tom mít nějaký příjem, oni tam budou pracovat. Jo, to by taky šlo takhle udělat. Objevil místo, kde by, se dal, kde by bylo ideálně, aby měl ten svůj dům a ten, to centrum, ten statek, všechno, aby tam bylo a jde. Teď tam uvidí vlastně ještě takové krásné místo, říkám, tak to bych ještě mohl obejít. Takže si tušíte, že když je odpoledne a on vidí to výchozí místo, to je nahoře, to je to takový kopec, začne mít strach, že by to nemusel stihnout. Tak začne pospíchat. Začne pospíchat ten terén, není úplně jednoduchý, musí dál kolíkovat. A když už sluníčko se sklání, dospívá k závěru, že tohle nestihne. Že si ukousnul moc velké sousto. Protože měl pořád pocit, že ještě bych mohl kousek tam zabrat. A už je nešťastný. A už se snaží utíkat, ale už mu docházejí síly. A pořád to nezvládá a on už úplně padá vyčerpáním, ale víš, že si tam nedoběhne, tak to vlastně byla úplně zbytečná práce. A to se popisuje, jak v vlastně když opravdu nemůže, on zmobilizuje i síly, snad které nemá, kdy v posledním zopasí dobíhá v poslední chvíli, když se se už zapadá, a v poslední chvíli ještě jakoby skočí šipku a dopadne rukama, aby se dotknul té čepice a je tam. A baškvírkové propuknou v obdivný, potlesk, všechno. A ten sluha, když vidí to vyčerpání svého pána, tak jde k němu, skloní se zvedného a vidí, jak mu úst vytéká pramínek krve. A jeho pán je mrtvý. A baškírkové vezmou ty lopaty, které tam byly už připravené k té práci a vyhloubí jámu dvakrát jeden metr, kde toho muže pohřbí. A ta povídka se jmenuje jak mnoho půdy potřebuje člověk. Myslím, že pan Tolstoj přesně vystihnul tenhle příběh. Pán Bůh chce, abychom byli šťastní. Ale často ví, že jestli je ta naše představa stále víc, až jednou, my to zvládneme. Tak nakonec tohle není cesta k opravdovému štěstí. Tak bych chtěl popřát vám i mně, abychom dokázali Pána Boha zapojit do našich plánů, abychom dokázali vidět lidi kolem nás a pak se radovat z toho, co máme. Protože věřím, že i to je cesta, jak můžeme s Pánem Bohem být radostní. Amen.